Čusek a Šurejka a dneska si můžete všimnout, že jsem úplně totálně někde jinde, protože dneska konečně vám jdeme ukázat, jak to vypadá u nás doma. Vítejte lidi konečně v našem budoucím obývacím pokoji. Tamhle hezky za mnou Maky už obdivuje, kde bude kuchyň. My jsme momentálně teďko s Makinou u nás doma na naší stavbě, kde momentálně stavíme barák. A vím o tom, že jsme říkali, že asi nějak jako extra jako při stavbě nebudeme vydávat žádný vlog, ale říkali jsme si, že chceme mít nějakou menší památku na to, jak to tady ve finále vůbec jako vypadalo a že to tady fakt jako vypadá hrozně, když je hrozný bordel. Ale ukážeme vám lidi, jak to tady zatím momentálně vypadá, kde plus minus bychom chtěli mít asi nějaký věci, které jako potom ve finále, když to tady budeme dostavený, tak snad to tak i dopadne. A momentálně já teda stojím v obýváku, ono to teda moc jako vidět nejde, jo, já jsem uprostřed obýváku, je tady extrémní ozvěna, za to se taky by the way omlouvám, protože s tím jako opravdu nic neudělám. No ale pomalu jistě se o to teda vrhnem a jdem vám to tady všechno ukázat. Ale Maky, nejdřív musíš zatopit. Bruh. No, snad už nějaký to teplíčko tady teďko konečně už bude, ale nicméně tady za mnou tady je úplně kompletně obývák, no a přímo přede mnou bude kuchyň, ale to vám za chvilku řekne snad Maky. Ještě ale předtím lidi samozřejmě, že já jsem teďko úplně tmavý jak hovado, jak tady ještě není žádný světlo skoro. Pokud se vám videjko bude líbit, hoďte samozřejmě like a napište vám ještě tak do komentářů, co si myslíte o našem zatím budoucím baráčku, jo, když tak tam nějaký komentáře tam napište. Samozřejmě naše Instagramy, když tak máte dole v popisku videjka, nebo teďko tady samozřejmě teďko pode mnou, tak když tak budeme moc rádi, když nám hodíte follow. Určitě do budoucna tam budeme samozřejmě přidávat nějak víc fotek nebo věcí na naše storíčka ohledně baráčku, takže určitě pokud vás to zajímá, tak nás sledujte. Když takhle krásně si jedle sem vstoupíme, tak lidi tady krásně můžete vidět náš budoucí obýváček. Tamhle, Makino, nesměj se. Tamhle někde v budoucnu bude náš gauč, teda alespoň tak plus minus bychom ho tam asi nejspíš chtěli. A tady by asi nejspíš do budoucna měla být potom televize, ale to se samozřejmě uvidí. Tady máme naše krásný malinkatý kamínka, aby jsme tady měli alespoň trošičku nějaký to teplo, protože, sorry, v dnešní době je tady hrozná zima. A když to přetočíme na druhou stranu, tak tady máme Maky, která už stojí krásně v naší budoucí koupelně, kuchyni. Jo, a lidi, fakt se omlouvám za tu extrémní ozvěnu, jako musíte to pochopit, furt tady opravdu nic není a jako s tím opravdu nic neudělám, takže snad někdy do budoucna to bude lepší. Tak Maky, ukaž nám, jak bude naše kuchyň vypadat, už jsem to se chtěl říct, že koupelna, to je hrozný. Odsad až posad. Tak samozřejmě máme to tady udělané vlastně, aby byla vlastně úplně všude, takže kuchyňská linka vlastně končí až někde tady, kdy vlastně máme i barový sloček, budeme tomu tak říkat, ale je prostě obří. Asi nebudu moc vysvětlovat, až když už tady bude, tak vám řeknu, kde co je, ale je obří a je úplně boží. Taková netradiční barva, ale myslím si, že to bude mega hezký. Z kuchyně se můžeme přesunout krásně do chodby, kde momentálně tady zase stojí Maky. Já jsem připravím jak strašák, kdybych teďka byla. A v podstatě jako jo. Tohle je naše chodba, vlastně od vchodových dveří. A momentálně tady po straně je jedna místnost, tam bude spodní kuchyně. Kuchyň. Víš, já si to normálně pletu zase, chápeš to? Tady lidi bude koupelna, jo? Ano. Do černého provedení, velmi malá se sprchovým koutem, velmi stylová. A další menší místnost je úplně stejně veliká, tak tam je technická místnost, kde budeme mít teda pračku a tepelný čerpadlo a boiler. A samozřejmě naše krásná útulná budoucí předsíň, kde bude krásná skříň, pomocná skříň, ale zatím tam není, že jo? Zatím teda tyhle dvě místnosti momentálně teda máme úplně totálně naplněný jakoby polystyrenem, co máme teďko nakoupený na podlahu, takže moc vám to taky neukážu, ale tak stejně je to stejně prázdná místnost, tak co bych vám tam ukazoval? Na co se fakt mega těšíme, tak jsou tady krásné schody do nebes, ale tam ještě nejdeme.
Máme tady i bordel místnost, teda do budoucna i tam chceme bordel místnost. Ale samozřejmě, co je nejdůležitější místnost, tak je tady bandovo studio, který tady ještě není, ale bude. Ty maky úplně v té tmě úplně tmaváří, vlastně nevidíte ani do ksichtu, to je strašný. Ale lidi, tohle bude moje budoucí místnost, kde budu mít já teda plus minus asi nějak jako studio, což já jsem docela dozvědavý, jak to bude v finále vypadat. Támhle chci počítač, jo, Magira mi to sice furt nějak jako vymlouvá a říká, že by to mohlo být úplně totálně jinak, ale támhle, kde stojí Maky, tam bych chtěl počítač. Tady v této rohu bych chtěl druhý nějaký stůl, jako nějaký jenom na odkládání bordelu. A to, co bude tady, no to zatím nevím. Teďko půjdeme konečně hezky pomalu, ale jistě po schodech nahoru. Zase za Maky. Kde ještě větší bordel, než byl dole. Když se půjde krásně hezky takhle pomalu nahoru, tak tady máme krásnou malou chodbu. Krásná chodba, která má 6 výstupů, nebo 6 vstupů. Naproti máme hned koupelnu, jinak máme zbylé pokoje a uklidová místnost. Samozřejmě momentálně teďka se pracuje na zataplení střechy, takže je všude žluto. A je z toho pěkný bordel. Je to fakt jako hodně šílený bordel, protože ne, že ne, jako dělat ty stropy a takhle. Je to celkem práce, ale je to celkem jednoduchá práce, takže díky bohu za to. A lidi, určitě to neberte tak, že už tady máme jakoby nahoře ty stropy úplně kompletně všechny hotový. Ne, to vůbec nemáme, nejsme snad ani v polovině, je toho ještě tady fakt jako před náma habaděj. Třeba například dneska bychom chtěli dodělat ve dvou místnostech ty stropy, jakoby přímo stropy v té dané místnosti, ale nevíme, jestli se nám to vůbec podaří, protože za prvý je tady hrozná zima a za druhý nevím, jestli máme dostatek té vaty. Dneska jsme sice nějakou nakupovali, ale zase samozřejmě nevím, jestli jsme ji koupili dostatek, takže no, je to celkem takový ještě problémový. Nicméně, ale teďka už se konečně přesuneme k tomu, že Maky nám hezky ukáže, co v jaký daný tý místnosti teda plus minus asi budeme mít. No ještě jako ono to ještě jako není nějak úplně totálně rozhodnutý všechno, ale uvidíme, jak to pak ve finále bude vypadat. Začneme místností, ve který teda Makina se teďko v tuhletu chvíli nachází. Což je tady, a teďko nevím, co to jako tady provádí, ale momentálně je na svých krásných schůdkách, který úplně totálně teďko zbožňuje. Momentálně se nacházíme v místnosti, která je asi nejvíc udělaná, a to už skoro s celým stropem. Ale samozřejmě ještě jsme hodně daleko a tady je momentálně do budoucna plánovaný dětský pokoj. Ne, děti neplánujeme, jo? Ale do budoucna tady je ta místnost už hotová nebo připravená. Pro ty z vás, kteří vůbec totálně jako tomu nerozumějí, tak jako tady máme takhle tu vatu, pak tam přesto ta folie. Mohli to tady lze přes polystyren, WTF? No a na to samozřejmě přijde sádro karton a pak už teda se bude jen dofinišovávat teda strop, ale jo, v celku, jako ta místnost už by mohla být jakoby ready na ten sádroš. Přesuneme se do další místnosti, kde Makina zase stojí na něčem, tentokrát stojí na polystyrénu, takže co bude tady, Maky? Momentálně se nacházíme na budoucí, řekněme, teď mi padlo to slovo, místnost pro hosty. Je to zároveň i, nebo zároveň to bude i budoucí moje studio, kdy tady máme udělaný i výklenek na můj počítač, teda zatím tam je plánovaný, nevím, zda tam bude. To se mi to bude jako líbit. V podstatě to jsem i Makyně navrhoval já, protože je to takový úplně totálně ideální místo, kde prostě zasunete počítač, nebo stůl s počítačem přímo rovněž do toho, a vlastně vám to nikde nevykukuje, takže prostě je úplně ideální místo. Nebo to prostě bude místnost pro můj klid. Když přejdeme dál, tak co tu máme naproti dál? Naproti je tady asi největší místnost v této budově a to bude naše šatna. Dobře, druhá největší místnost, ale bude to šatna, jo. Představte si tady vestavěný samý skříně, a to bude asi celý tento pokoj. Jinak abyste viděli, tady už máme trošičku rozdělaný ten polystyren, ale budeme ho ještě dávat pryč, jsme si tady zkoušeli, jako kolik si toho sem cca bude vejít, no. Nalevo od té místnosti je zase Maky. Já jsem dneska všude. Tohle je momentálně největší místnost a je to naše budoucí ložnice. Chtěli bychom jít asi cca klasicky, že jo, tady krásně postel neprostřed. Zatím nic jiného vymyšleného nemáme, co se týče barev nebo tak, ale co se nám asi nejvíc líbilo na tomhle tom baráku, takže máme soukromý dveře do koupelny. To je prostě ideálka. To je prostě ideál, jo. No vy to asi moc neznáte, ale já jako dívka, tak většinou, když se probudím, tak potřebuji rychle na záchod, takže to je úplně ideálka. A tady máme krásnou naší koupelnu, ta není nějak sice extra velká, ale nám úplně prostě dostačující, bych řekl. No nevím, jestli je krásná, bude krásná, jo. Zatím to vypadá hrozně, ale pro nás úplně dostačující, co je fakt jako boží, tak je tady obří, ty tam nekoukej, obří okno, ale jako vypadá to zatím moc hezky a samozřejmě
Následující dveře jsou do chodby zpátky, kde jsou schody. Vlastně tady v tomhle rohu by měla být asi nejspíš nějaká hezká rohová vana. Tady už si můžete všimnout krásně záchodu a tady někde v těch místech by potom měl být asi nějaký umyvadlo, ale to se ještě jako ve finále uvidí. A tady by měl být hezky nějaký žebříček a tam naproti potom Makina furt neustále říká, že by tam chtěla nějakou tu skříň. A to se samozřejmě taky ještě potom ve finále uvidí. Maki je zase tamhle na schodišti. Ne, bez zajace. Mně se hrozně líbí, jak je to tady takhle se hezky udělí, že má takovouhle chodbu a krásně takovýhle spirálovitý schodiště hezky až dolů. Takže pro ty z vás, co nemají rádi vejšky, tak se nekoukejte škodou. Na Maki, fuj. No, takže teoreticky tohleto je jakoby celá ukázka zatím našeho rozpracovaného baráku, když to tak jako ve finále řeknu. Ještě bys Maki něco dodala k tomuhle tomu, co jsme tady dneska ukazovali, nebo ne? Asi ne, jenom jsem zvědavá, jak to bude vypadat ve výsledku, samozřejmě jsme furt na začátku, ale snad to bude lepší, hlavně zatím nám nepřijde trošku počasí, takže se nám to pozastavuje, ale tak... Snažíme se. Dokud nebude nějak extra trošičku víc teplejc, minimálně 5 stupňů plus, tak moc toho jako dělat nemůžeme, ale tak aspoň pomalu a jistě doděláváme furt tu střechu, což to je taky jako věc, která se prostě musí udělat, pokud tady teda samozřejmě nechcete mít furt neustále zimu, že jo. A já si myslím, že i takhle by to asi cca jako v tomto videjku jako stačilo. Je to v podstatě opět totálně nejvíc random video, co jsme jako mohli reálně udělat, nějak jsme to neměli naplánovaný. Prostě jenom dneska ráno jsem Makině řekl, že uděláme prostě video o tom, jak to tady ve finále teďko vypadá. A Maki řekla, tak jo. Takže asi tak, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like a uvidíme se třeba když tak možná třeba za pár měsíců s nějakým update videem o tom, jak to tady teda jako dál ve finále teďko vypadá, anebo třeba já nevím, přijde nám kuchyň a řekneme si jo, jdem natočit celý kompletně video o tom, že už máme celou kuchyň. Na to se teda nejvíc těšíme, jo. Jo, to asi bude jako nejhezčí, to je pravda. No nic, já to furt tady zdržu. Nic. Doufám, že se vám videjko líbilo, dejte like a uvidíme se, když tak někdy příštím nějakýho update vlogu. Tak zatím, čau. Čau.